nějakém jiném podnětu, třeba tady v tomu v Kauflandu, či je dobře mít sebou nějaké peníze. Je dobře mít sebou. Zdravíme. To je tapeta na zimní večer. Ahoj. Ahoj. A my jako, jsem se říkala, u mapy. To je super, že dneska nebyl. Že občas potkal. Ale my jsme nenašli ty krásné rýčky.